Základní kolo soutěže Dívka Talent 2018 proběhlo v neděli 18. března v sále kulturního domu v Ústí nad Labem. Pořádala ho agentura RAM Studio a zahájilo sérii soutěží po celé České republice. 12 dívek ve věku od 14 do 16 let doslova vyprodalo sál kulturního domu. Přišli rodiče, příbuzní, fanoušci. Nechyběli sponzoři ani významní hosté. Mnohačetná porota čítala více jak 20 členů různých věkových skupin i společenského postavení, což po všech stránkách zaručovalo objektivnost hodnocení. Soutěž byla zahájena tanečním vystoupením taneční školy Gebert z Ústí nad Labem. Moderování celého soutěžního odpoledne se ujal ústecký taneční mistr Jan Rotenborn. Jak už ze samotného názvu soutěže vyplývá, bylo to hlavně o talentu. Jaký talent mají dívky v rozhovoru s moderátorem, o tom se všichni přítomní mohli přesvědčit hned v první soutěžní disciplíně. Moderátorem v tomto případě nebyl nikdo jiný než Martin Kočárek z TV Nova. Dívky v blízkosti veřejně známé osobnosti byly zjevně trošku nervózní. Přesto si vedly skvěle a díky schovývavému a vtipnému Martinovi si užili i trochu legrace. Druhou disciplínou byl aerobik s Randy. V tomto několikaminutovém skupinovém vystoupení se očividně většina dívek cítila nejvíce v pohodě. Tanec, sport a pohyb všeobecně patří u mnoha z nich k jejich zálibám a proto si ho na pódiu užívali. Asi každá dívka sázela nejvíce na volné vystoupení, které bylo třetí soutěžní disciplínou. Tady měly možnost dívky na svou stranu obrátit porotu v disciplíně, která je jejich zálibou a ve které si myslí, že nejvíce vynikají. Převládal tanec v různých formách. Zajímavé bylo například taneční vystoupení, ve kterém byl propojený lidový tanec s moderní hudbou. Viděli jsme ale také zpěv, hru na klávesy a další. Ne zcela tradiční byla také recitace veršů z vlastní tvorby. Mnoho přítomných se určitě těšilo na poslední soutěžní disciplínu, kterou byla módní přehlídka. Ta se letos nesla v duchu džínové módy. Modely byly nápadité, každý měl něco do sebe a dívky se v nich na pódiu pohybovaly s naprostou bravurností. Měsíce plné práce a nácviků zde sklidili své ovoce a právem byly všechny dívky oceněny bouřlivým potleskem. Porotu čekal nelehký úkol sečíst všechny hlasy a vybrat 4 postupující dívky. Než se tak stalo, zaspívala přítomným Jitka Konařová. A byl tu všemi očekávaný závěr a vyhlášení výsledků soutěže. Dívky se rázem z džínové módy proměnily v princezny ve večerních šatech a nastoupily na pódium. Byla tu chvíle nejočekávanější. Na to, kdo postoupí do semifinále, si museli přítomní ale ještě počkat. Dívky ústy Valerie Herjanové poděkovaly pořadatelce ústeckého kola Aleně Remešové. Jsem spokojená, přišly soutěžící dívky v plném počtu, v tomto chřipkovém období to taky není úplně jisté, sál se zaplnil, časový harmonogram jsme úplně krásně letos zvládli, takže já jsem opravdu spokojená. Teďka mají naše slečny 3 měsíce pauzu, protože my jsme první kolo, které odstartovalo tuto soutěž. Nyní budou probíhat kola v dalších městech a za 3 měsíce, 17. června, je čeká semifinále v Plzni. Poté vyjádřila své pocity i ředitelka soutěže Ilona Křížková, která mimo jiné uvedla, že do Ústí jezdí velice ráda. Tak dnešní den byl úžasný. Tady v Ústí základní kolo odstartovalo letošní ročník 2018. A já jsem si to velice užila. Porota vybrala 4 úžasné talentované dívky, tak se na ně moc těšíme v Plzni do semifinálového kola. Jinak v Ústí, já do Ústí jezdím strašně ráda, protože jsou tady prýma lidi. Tato soutěž je připravená, dělají to srdcoví lidi a to je to nejdůležitější. Vyhlašovala se nejen postupová místa, ale i další ceny. Například dívka deníku. Tu si odnesla dívka s číslem 10 Adriana Brabencová. Dívkou Foglnetu, které se účastnili návštěvníci facebookového profilu soutěže, se stala dívka s číslem 5 Valerie Herjanová. Další cenou byla dívka sympatie. Tu získala dívka s číslem 4
Tereza Kotrbová. Dívkou foto se stala dívka s číslem 2 Andrea Urbanská. V celkovém pořadí se na čtvrtém postupovém místě umístila dívka s číslem 4 Tereza Kotrbová. Třetí příčku obsadila dívka s číslem 5 Valerie Herjanová. Na druhém místě skončila dívka s číslem 6 Veronika Mariášová. Letošní vítězkou základního kola v Ústí nad Labem se stala Adriana Brabencová. Následovala záplava blahopřání a gratulací. Tak moje aktuální pocity jsou hrozně super. Nečekala jsem, že by to mohlo být, že bych se mohla umístit znova tak na druhý místo, tak krásný, takže skvělý. No jsem strašně šťastná. Je to nepopsatelný, ale mám hroznou radost, jsem úplně nadšená, je to skvělý, vůbec jsem to nečekala, ale strašně jsem si to přála. Dívky teď čekají přípravy na semifinálové kolo, které se bude konat 17. června v Plzni. To, že mají talent, už ale dokázali všem i sobě samým už tím, že našli odvahu a do soutěže se přihlásili, neboť motem soutěže je, talent je v každém z nás.